dopraví 2, 6, 6 na most. A v klidu, dobrý, jeď. Ano. Hezky to řezat. Jasně. Váže. 6, 6 je tady a váže levá 2. Dobrý. Váže levá 2, 50, máme studený gumy jenom. Jasně, rozumím. Brzda pravá 1, na horizont, do levý 4, odboč, ještě furt naplno. A kam teď? A do levý 4 to bude. A teďka brzda. Ještě jsme mohli... Jo, ono je to až tady, ano, já to neviděl, promiň. 100, horizont 50, levá 3, odboč. Ano. Pravá 3, váže levá 1, 150. Pravá 3. 3. Takže trošku takhle. A jedem, a dovnitř, a jedem. No, jo, ta se dala. Co teď? Levá 2, 100, tady na plné to najít, takhle zprava ano. a řízní, normální Takhle, řízní. jo, takhle, ano, jo. Horizont, váže pravá 2, 80, to je furt naplno. Furt naplno, jo? Pravá 2, 100, furt naplno. Ty krávo. Naplno. Dobrý. Pravá 2, 80. Levá 2, 50. Furt naplno, hezky ze široká a pak ji tam stříní do té levý. Šup, drž. Já se bojím, dobrý. Pravá 2, váže pravá 1, 50. Nic, to jsme naplno. Ano. Horizont full vpravo, 100. Furt. Já jsem se prostě postavil. Pravá 1, 150. Ty gumy nás podrží, teďka už jsou teplý. Teď to je cítit, i no. Levá 2, 1, váže pravá 2, 50. A zase říznout. Tak to je naplno. Naplno, ty Váže vole. pravá 1, váže brzda levá 5, pravá 2, váže humus, váže pravá 2, tady trošku přibrzdí, No, ano. 200. Dobrý. A už jedem. Už jedem, ano. A příště už tady humus není. Nebude, viď, no. Horizont u stromu 100. Horizont 100. Půl držet, jo? Furt. Levá 2, 150. Hezky se to najít zprava. A jeď normálně, jeď. Jo, máš pravdu. Takový, najedu. Normálně tak, až švihní takhle naplno. Horizont váže pravá 2, 80, to je furt naplno, předtím jsme to jeli taky tak. Ano. Pravá 2, 100, horizont středem 100, u stromu, furt, jeď. Jo. Aha, já jsem se přeslech, pardon. Ty vole. Dobrý. Drž. Dobrý. Pravá 1, váže pravá 2, 50. Dobrzdit hezky rovně. A šup. A už jeď. Dopraví 2, 6, 6. Peru. Co? Ano, už to tam peru. Takhle, zase zvenku. Tak a hezky ke kraji, váže levá 2, 50. Váže brzda levá 6, 7. Tady je levá ještě 2, 1. 2 a tady je 6, 7. Dobrzdí. Jejda. Dobrý. Ono byla moc. Dopraví 2, 1, sklidni to. Jo. 50, pravá 1, do levý 1. Mám to trošku klouže víc, než jsem myslel. A tady to bude furt naplno teďka. Od cedule 50, levá 1, na horizont 300. Furt máme naplno. Furt. Ještě řeknu. Levá 1, 500 přes horizonty. Furt, jo? Furt. Ty vole. Furt ještě. Ještě furt. Tady už někdo Brzda, horizont, u cesty, ještě. 50 a brzda, až tady u té cedule. Jo, tady? No a brzda pravá 2. Vidíš, a skoro to se nechá jet naplno. Jeď. Jo, vlastně dobrý. Dobrý. To je takhle. Tady. A šupni, a jedem. Pravá 3, 100. Ona půjde. A doprava jdej. Tak. Pravá 3, váže pravá 1, 2 přes horizont. Jeď. Tady naplno, tady to 150. Ano. A brzda levá 5. Ona to není 150, ale jenom 100. Ono to je rychle, to uteklo. A doleva, hezky, doleva, váže pravá 1, 50, pravá 1, 50, cíl, 50, levá 1, váže brzda, pravá 5, brzda, zabrzdí tady, už v klidu ještě, tak. Jo, ty jak jsi to řval, tak já jsem si říkal, jestli to nebyl náhodou jenom nějaká, že to byl cíl, jsem si nevšiml.